Zdravím vás, skákaní do řeči, dneska special guest Ernesto Uno, ktorý teda prijal pozvanie iba pod podmienkou, že si oblečím jeho veci a povieme vám, že na cmdspot.com si môžete všetko toto kúpiť. Presne tak, dobře, děkuju. Děkuju za pozvání. Jo, díky moc, že jsi došel. Toto je tvoj prvý rozhovor? Tohle je první rozhovor. Jaj, nervózny? Ne. Ne? Ne. Okay. Mám v sobě Modafen, takže jsem fresh. S pseudoefedrinom. Pseudoefedrin, přesně. Děkuji, že jsi takhle oblíkl jako reklamní panák. Moc si to vážím. Moc jsem nemal na výber, keď jsem tu mal, vole, zbraň pri hlave, ale... No, jasně. Tak víš, jak to bylo na tom Vibe Festivalu, brácho, jak jsme se domluvili, vole, že já budu dneska zlej. No jo, no. Já, jakože, já jsem ready na všetko, víš čo. OK. Snaď mi to nezrujnuje kariéru, tento podcast, keď tak ho nevydáme. Nápodobně. OK, máš vonku nový album Freedom is Priceless. Yes. Názov je asi všehovoriací. Ale jak, jakoby, jak vznikal vlastně? Kde si ho písal? Bráško, vznikal poslední rok. A psal jsem ho tak ve Finsku, bráško, jsem ho psal. V Česku tady, jak jsem se vrátil. Jako převážně v Česku, některé tracky v zahraničí. OK, jakože keď si seděl? Keď jsem seděl. Takže tam si ho začal jakoby tvorit? Tam přišel ten nápad, jakoby Freedom is Priceless, kámo. Je to, vole, srdcová věc. Okay. Svoboda k nezaplacení. A čo pro teba znamená svoboda? Svoboda znamená pro mě fetovat. Párno. Jo, díky bohu za kapitalismus. Jako svoboda, co pro mě znamená? Ty jsi připravil dostat takový deep otázku. No já však a teda. To nebude jakoby to, vole, vana nebolí, že, vole. Pak bude jogurt, všechno bude. Jako svoboda, co pro mě znamená svoboda? Bracho, svoboda pro mě znamená to, co žiju teďka. A co žiješ? No. Tvořit, kámo, tvořit, cvičit, makat na sobě, dělat love, dělat si, co chci. Okay. Nebrzdit se ničím, nikým. OK, a jakože, keď si byl v tom vezení, tak... Tak tam svoboda nebyla. Jako jasné, no. Ale stejně jako by to finské vezení oproti českému... Byla to větší láčes. OK, a čas tam teda mal a čas tam nemal? Máš tam PlayStation, nebo víš, tak je to? Ne, okay. Nebyl tam PlayStation. Já jsem byl na vazbě akorát. Aha. Takže tam nebylo skoro nic, ale proti Česku, tak to bylo jako zlatý, no. Jdeme tomu. Tam ti vezmou svobodu, tady ti vezmou, vole, nějaký, tady jakoby, ti vezmou tebe. No jasné, že aj nějaký štandard žitě, alebo takto. A jedlo tam bylo v pohodě, takéto věci? Jo, dalo se. Okay. Lepší, no, než chleba, vole, s knedlíkem. Dobrá kombinace. Takže jako doporučuji všem. Když tě páchat trestnou činnost do Finska, do Skandinávie. OK, a celkovo ty jsi do toho Finska předtím nějak častěji chodíval? Já jsem tam žil, no, 3,5 roku zhruba. Takže jsme tam právě měli rozjetý nějaký věci. Uh-huh. A ty věci skončily. Takže jsem teďka tady zase. Okay. A jak bys porovnal celkovo to Finsko proti Česku? Jakoby jako zemi? Mhm. Ty vole, ten systém je tam o dost lepší, je to víc pro lidi. Příroda, pičoviny, drahý chlást, takže když nemáš love, tak prostě nepiješ. Mají tam, vole, tu, jak se tomu říká, zakazaný alkohol, po 9 hodně. Okay. Prohibici. A že ani v klube? V klubu jo, ale nemůžeš ho koupit normálně v supermarketu a tak. Okay. Máš zákaz, vole. V neděli nekoupíš vůbec tvrdý nikde. Aha. Jenom v baru. A tráva, koliko tam trváš, stojí gram? Gram na ulici 20 euro. Takže... Slušná, jo. Go and get it. Píčo. OK. Že vraj na tom albume jsou aj nejakí hostia, ktorých si spoznal vo vezení? Je to pravda? Kdo to říkal? Ale pak se to tu hovorí po Prahe, víš? Veřejný tajemství? Jo, jo, jo. Ukaž, bracho, kdo tam je? Nevíš? Nemám tam, bracho, nikoho, koho jsem potkal ve vězení. Jakoby díky jednomu týpkovi, Shadow Fanu, okay. Mun Suomalainen Veli, jsem mohl nahrávat ve Finsku, že mi zařídil studio, ale okay. Jsme se potkali tam, behind the bars, a ho pustili dřív.
pak pustili mě a pak ho zase vzali, vole, tohle, okay. Ale domluvil mi tam právě videomakera, který točil většinu klipů na tady tenhle projekt. Mm. Vlastně, i když je z Finska, tak se pak staral i o postprodukci. Mm. Když jsem to natočil tady v Česku, yes. Tak on to dostříhal a edit pičovinky. Takže to ono. Takže ale jakože žádný host z Finska tam není. Jako, okay. Řešil jsem třeba 3 roky zpátky, jsem měl rozjetý jeden track, kde byl finský host, ale nakonec jsem to skrečil, protože to znělo na piču. A víš, co jsem zareperoval, že sledoval si aj tu... Jo, mám. Mám to z Čechlí, jakoby teďka... Teď tam jede takový ten new wave, vole, autotune, vole, to, co tady, nevím, třeba jelo před 3 rokama. Okay. Teď se jim to tam rozjíždí, piču, mají tam 1000 lidí na shows, vole, všichni kupují merch. Takže piču, kupujte taky merch, vole. Já jsem vyrovnám aspoň tomu Finsku, vole, vyprcenýmu. A jsou tam ti fans jakoby loyal, hodně. Mm. Stejně jak naši. Yes. CMD, jenom. Jenom. OK, a tak čo tu teda máme? Vlastně Young Monty, jak to? Trošku Young Monty, to je beatmaker bráchu, který udělal beat s Rudolfem. Aha. Tady z Prahy, Rudolf. Young Monty je to nějaký zahraniční producer, udělali kolabo. OK. A máš tam nějakých, ne? Máš tam nějakých? Frosty, yes. Frosty, brachu je z Polska, okay. Z Varšavy. Varšavaně, Varšavka. Chábr z Polska, kurevka. Čipenka moja. A syn se, jak trvá, že dal dokopy? Brachu Frosty, ten si mě našel, ten si nás našel jako CMD. Teď mi říkal tu story, nedávno jsme měli křest v Praze i v Brně, takže on dojel na oba křesty. Yes. Big up za to. A říká mi tu story, jako, že mi to chce říct, vole, tohle. Že no, tak já jsem jako hledal nějaký jako rapery drillový tak a tak jsem napsal Czech Drill Rap. A první mu vyjelo Ernesto. Nice. Takže mi napsal na Instagramu, asi vole během týdne dojel z Varšavy na session, nahrali jsme asi 4 tracky někdy minulý rok v prosinci. A od té doby jakoby pracujeme na movementu. Děláme Eastern Block, propojujeme země, Polsko, Maďarsko, Bulharsko, Česko, okay. Slovensko ještě je taky. Tam jsou nějaké drillery na Slovensku? Máš tam někoho vyhlednutého? Prachu na Slovensku drillery? No. Ne, no. Vím. Právě. Jakoby teď jsme spolupracovali s klukama z Košic, 17 Club, okay. Oscar Rico, ale drill tam brachu asi nikdo nejede, ne? Nebo no. Nejede? Jakože, jako že by se zabývali čistě drillem? No já právě těž nikoho ze Slovenska na toto nepoznám, co by to robil trebaž jak ty, že fakt iba čisto drill, no. Jako možná nahrali nějaký drillový track? No, jakože je ta, jako určitě některý rapery nahrali drillový track, ale přesně mezi jakoby 10 trapovými trackmi, že jo? Že Rafael nahrali nějaký drillový track, teďka s Koukrem, ale asi ne, bracho, no. Pičo, jste v piči tam, vole. Sakra, já jsem tu, bracho, já jsem dobrý. Ty jsi Čech? Já tu mám těba, ještě nejsem, ale asi to teraz po volbách dám. Jo, budeš si dávat občanství? Asi jo. Fakt? Tak už jsem tu jakože 10 rokov, víš čo? Už je tretina života. Tak vy to tam máte v piči, jsem teď viděl nějaký video s volbama, kámo, co se tam děje. To je v piči totálně, no. Bizar. Slovensko připojí k Rusku ještě, počkej. Asi jo. OK, ještě něco s vezením mi povedz. Vezení a bráško, jako story s mídlem. No. Co by se ti líbila, vole? No, tebe upadlo, alebo někomu jinému? Ne, brožko, tam nám nedávali mídla. A bylo těkuté iba. Těkutí, najinačí věci. Jerking off. Brožko, story z vězení. Jako tady v Česku to bylo v piči. Tady v Česku to bylo v piči, vole. Pankrát v Ruzině. A tu si jak dlouho bol? Já jsem byl 10 dnů v Ruzině, 10 dnů Pankrát. Pak mě deportovali vlastně. Pro mě přijeli ty Bengane na to různění, piču, úplně po samopalování, vole, tohle. Jako Fíni došli? Ne, Češi mě vzali okay. z té vazby. OK. Samopali tohle, piču, vole, já takhle, vole, v Medvědovi na letišti, říkám, proč tady není Moriany kameraman, ne? Říkám, proč to by, no, kontent. Má asi na zavoláč, jak bychom tam nedaběhli, co se bojíš? Volat nikomu, no, to je jasné, no. To volali jednou právníkovi. A vole, tam je vedli, vole, na to letiště, víš, to úplně tohle. A přijeli ti Finové, pičo, s baťuškama ve svetrech, víš co, a ti Češi úplně, vole, co to je, jako, víš co to pičo je, vole. Tak, vole, jsem se smál, vole. Jo, tak jsme, pičo, pak letěli v tom letadle a říkám, jako, how is this gonna happen, like, what's gonna mean for me, yeah. Jako, co se bude dít. Yes.
Ne, nebav se o tom takhle furt na veřejnosti, ne? My jsme normálně v letadle, jako s lidma. Jo. A říkám, no tak potřebuji vědět, aspoň nějaký info nebo něco, mě neřekli v Česku. Jo, ne, to, neříkej tohle, prostě třeba, nevím, pojďme se bavit, máš dát burger? Máš dát burgery? Ty kundo. Že jako, aby ostatní nevěděli, že je jo, jako ježiš, kriminál. Jako bavíme o nějakým, vole, criminal activities, vole. Okay. Že, a ty jsi byl v Putách? No, na, v letadle. Letadle už ne, ale okay. Před tím letadlem tam je normálně vedli, vole. Okay. Tohle, no. A oni nevyzerali jak policajti? Tifinové? No, či mali policajti? Nebyli jak strejdové nějací, vole. Halus. Češi pičo plešatí, říkám, vole, yes. Češkouděnci, nebo co to bylo. OK. A to ono. Ale jako tady v Česku, jako tady v píči, kam tady máš, tady byla sprcha, vole, dvakrát týdně. Hmm. Na té celé... Říkám, to asi nemám moc tak klepat, co? Pohodě. Na té... Skurva, ne? Skurva, Českou pičo. Na té celé bylo prostě malý umyvadlo. Tekla tam jenom studená voda, pičo, takže já jsem tam dělal ten třeba 500 kliků, víš co? 500 kliků v létě, bez pocenej, vole, jak smrt. A neumíš se, kámo. Neumíš se prostě, pičo. Jsem, vole, jsem umýval v tom umyvadle, vole, malým tou studenou vodou, vole, tím kostkovým jídlem. Tak, no, jasný, pičo, aspoň to. Tohle, vole, do toho tam chodili jaký kundy, vole, jakoby, vole, taky prostě... Co, to vězenkyně, vězenkyně, okay? Vole. Okay. S těma, s tou dozorkyní, víš co, já jsem byl dole k takovým pičo underground, vole, shit. Vždycky viděli z vrchu, vole, jsem mi tam smáli, pičo, tam cvičím, vole, na mě úplně to říkám, vím mrtky už, vole, ještě do piče, vole. Mrtky tlustý. Mrtky tlustý. Takže, vole, sprcha dvakrát týdně, vole, a jako, ale dobrý, vrachu, udalo mi to silným. OK. Si dám sprchu každý den a jsem rád. OK, treba, že komunikácia s okolným svetom, internet a takéto veci, k tomu si sa v tom Fínsku vedel dostať, alebo vôbec? Ne, vôbec, kámo. Vôbec. Tím, že to byla vazba, ja som furt nevedel, jestli tam budú okay. Pičo 2, 3, 4, 5 měsíců, nebo vole. To ja som myslel, že mi převezou do Fínska, tam im řeknu výslech, nic řeknu, nevím, no, přesně, kámo. Som si myslel, jak říkám v tom Česku. Jasně, kluci, vole, jo, chápu, vole, v piči, jakoby mrzí mě to, ale jakoby já se vrátím za chvilku tohle, já jsem za chvilku zpátky. No jako ne, no, že komunikace, vole, nic, jako. Na tom oddělení, víš co, jsem tam přišel, mi řekli, vole, today is your lucky day, říkám, you joking. Ne, jako dneska, vole, už šťastný den, vole, ve čtvrtém patře, vole, mají plno, to je to nejstriktnější, tak jdeš okay. Do třetího, tam máš otevřeno aspoň 4 hodiny denně. Tak říkám, pičo, yes, aspoň, že tak. Nice. Jsem došel. A zrovna tam měli večer nějakou otevíračku na 5 minut, že si udáš čaj, namažeš si, vole, krekru, vole, nebo něco. A vyšlo, vole, Somálí, pičo, jeden, vole, Somálí, vole, Nizí, vole, shoutout Nizí, mm-hmm. Free Nizí. A ty už je zpátky, vole, kurva, to je piči. Jaj. A ještě jeden Arabáč. Tak si mě vzali, víš co, tohle, vole, cizinec, tak jsem, pičo, nějaký věci, dali mi cígo, vole, čaj, tohle. Jsem si, pičo, zajebal po těch asi 3 týdnech, vole, černý čaj večer, vole, 8, dvojtej, s cukrem, cígo tam na hajzlu. Pičo, jsem nemohl spát do rána, třeba do 6 do rána jsem nemohl spát, vole, pičo, překopanej, vole, díval na Simpsony. A to si se tam mohl pozrat jako na seriály? Tam byla normálně, jakoby televize byla na tom, na té celé. Okay. Takže pičo, to já jsem tam došel, po té době, nečumím na televizi, nemám doma televizi, nic, vole. To jsem, pičo, tam ti Simpsony, vole, opět. Po finsky? Ne, po finsky, ale s těma, s anglickýma titulkama. Ok, to jde. Takže, vole. OK. A teda, boli tam všetci milí k tebe, alebo máš tam aj nejaký konflikt na začiatku? Jako víceméně, kamo, tak já jsem si tam jakoby udělal, vole, jak to říct, vole, no, jméno, pořádek, ale, jakoby, vole, víš co, cizinci, s těma jsem měl hudba, tohle, víš co, oni, vole, co dělám, říkám, vole, hudba, vole, oni taky, jo, my taky. To je dobrý, jakoby, že už jakoby si cool podľa mňa v ihotiach, vieš čo, keď robíš jakoby music a je to, jo, jakoby, jo, vyzeráš dobré, alebo jakoby chápeš, že si to jo, tak ja som čišiel ako nejaká forma tohle, víš co, yes. Takže cítim si, že hudba mi taky rapujem, ja říkam, jasne, vole, tak každý rapuje, vole, tohle, tak oni tam začali pičo dávať nejaký finský ty, vole, ja říkam, a okej, tak sme pak sme měli, vole, třeba za týden YouTube room. To bylo dvakrát za měsíc, že máš hodinu YouTube. Můžeš si pustit 2 tracky. A jde super. The Mac. A jde, bráku, já hned CMD Sport, bráčku. CMD Sport, Freedom is Priceless. Jsem tam okamžitě zajbal. E-shop, víš. CMDsport.com. Víš to, a ty tři teď natočím, že jsem pustil nouhu klip, víš to, s Orlem a tak, ty natočím, měli jako... Čo, wow. Ernie One Hanna. Ernesto.
Rivan Hanna Ernesto. Pak každý den jste celý Free Ernesto, Free TR. Tak jsme si tam kámo bubnovali, pičo, vole, dělali beaty, vole. Nice. Pičoviny. Nice. Takže jakoby takhle, vole, od cizinců byl respekt, tady skrz music, a od těch, vole, OGs, vole, Finu, tak tam to bylo zaskrz, jakoby, vole, gym. Já jsem tam prostě, pičo, já jsem stál, vole, 500 kliků, vole, tam byl kettlebell, kámo. Nějaký kolo, kámo, tohle, pičo, stínovačky, vole. Takže jakoby já jsem to tam měl tak, vlastně po nějaké době už jsem se, vole, stál, jakoby, pucáry, co to je? Barákové, jak kdyby. OK, OK. Takže píšu mi tam, vole, to, pičo, přijel z Česka, vole, z Moravy, vole, a tam ukázal, jak se to cvičí. Ne, asi, jak se cvičí, vole, jak si dělá music. Tam piču předzal. Nice, nice. OK, čo, ještě máš nějaký zážitok dobrý? Vůbec potřebujeme nějaký content, vole. Jsi bol vo vězení. Božko, to bylo být na Hero, ne, vole, vězení, vole. My to pak zostříháme a to, čo bude jakoby moc kontroverzné na YouTube, tak pojde do Hero. Párno. OK. OK, tak k drogám se dostaneš vo vězení vo Finsku? K drogám se ve vězení ve Finsku. Ne, tam jsem se k tomu nedostal, tam to mají docela, vole, přísný. Ti, vole, třikrát týdně ti tam chodí, vole, pes, normálně, když tě máš jako vycházku ven, má takovou střechu, pičo, ulkoilu se to jmenuje, tam je hrazda, vole, tohle, tak ti pičo, vole, každý třikrát týdně, vole, pes, víš, okay. Co, všechno tohle, vole, jsem došel, pičo, chlupí všude, říkám, OK. A oni tam jako nefetovali, vole, nějaký prášky na spaní ti tam dají, vole, Xanax, tak jsem mi řekl, I got a problem, I got panic attacks and anxiety and I feel like everything is narrow. So I need 10 grams of weed. I was using Xanax in check, like a prescription. How much did you use? 2 milligrams. Okay, oh, we bring you. Nice. Normálně donesli bráko, vole, prášky na spaní, vole. Okay. Že to, tak, že to se potom dá zvládnout. To bylo jako, no tak, jako dá se to zvládnout, no. Jinak tady nebyl, pičo. Jasné. A jako, v čem tě to spravilo silnějšího? Ty pičo, brachu, uvědomil jsem si, vole, vážím si teďka víc, vole, všeho si vážím víc, kámo, music, vole, dostal jsem větší hlad, tvořit, víš co, makat na tom, už nemůžu dělat nic, vole, jinýho, prostě jenom hudba, vole, rodinu jsem si začal víc vážit, víš co, takový to, vole, prostě teďka, vole, trávím víc čas i s rodinou, tohle, protože tam pak, vole, voláš, kámo, jsem mohl volat jenom mámě, víš co, tohle, všechno vyřizovala, vole. A co ti máma povedala, když se dozvěděla, že jdeš si jít? Tak ona se to dozvěděla až po třech týdnech, že tam jsem. OK. Zmegu z Instagramu. To je máma, vole. Tohle asi bude sledovat, no. Pičo, jel jsem taxíkem, ne? Jel jsem tady ty hadry, tohle. A říkám, týpek mi dovezl tu tašku s hadrama, to dál do ruky a říkám, počkej, musíš mě ještě hodit tam, někam, vole, ono, já už mám jízdu, říkám, tak to zrušil. Do toho říkám, já spěchám tohle, kam spěchám, říkám, na rozhovor. Kam? Říkám, ty Mac, a on, The Mac? Teď to sleduju, poslední tři dny jsem to viděl, tohle. Tak já říkám, a co jsi viděl? Říkám, Homra, ne. Nikose. Jo, něco, že vole, dětek to lží, říkám, OK. A tam jdu na rozhovor, víš, skákání s Homrem, víš, s tím frajerem. A on, jak tě najdu? Říkám, Ernesto. On, ty jsi Ernesto? Říkám, jes, kámo, chceš CDčko? Kup si, vole. Počkej, predal jsi mu v autě? Bracho, on řekl, že je student, tak jsem šel do píče, vole. Jaj, jak student, však maká, vole. Bracho, dal jsem 70 korun a šel, vole. OK, ale ty bys si to mohl koupit. Ale já teď jakoby mám nějaké cash flow problémy. Jasně, tak na pauch. Koľko za to pýtaš? 30 euro. 30 euro! Ne, 300. 300? No, to je fér. Dohodneme se nějak. Yes. Vyměníme. Já ho daruju tady do Demek za reklamního panáka, vole. Jo, ty vole, já bych se mal dostat od těma love, kámo. Já tu robím tu influencer, vole. Víš, koľko za toto platí ani normálním influencerom, ne takým jakoby sračkovým, jak jsem já. Brachu, to si rozdělíme, to hero, teď přibude další 15 000, vole. OK, se cítíš, ale však dobré, let's go. Tak to pojď ještě nějakou storku, kterou jakoby tam sekněme do toho hero. Tak kdo tě vyprcal? Kdo mě vyprcal, brachu, nikdo mě nevyprcal. Ten velký Somálčan, že? Ne, brachu, velký Somálčan, kámo. Ten je, vole, čistě striktní, vole, prostě na kundy. Okay. A byl tam jeden takový, ten OG, vole, tohle. A ten, brachu, ten seděl, vole, v 35 vězeních z 37 ve Finsku. 19 let měl odsezeno, vole. Říkal, že jako nic neudělal, vole, klasicky, chápeš? Určitě ani neudělal, jasný. Neudělal, já jsem mu to věřil, vole. A stojíme tak na tom balkoně, píču, třeba už po dvou měsících, vole, tam byl takový, jako,
taková, jako balkon zamřížovaný. Troška romantika. Romantika, vole, sedíme tam pičo, 10 lidí, vole, a tam sedím pičo opřenej a teď mám na sobě kraťasy, pičo. OK. A vole, mám kraťasy, už mám 2 měsíce a tam se nabral třeba 6 kilo, vole, prostě furt jsem žral 6krát denně, tam jenom jsem žral, jsem si kupal jenom žrádlo, kámo, jenom žrádlo. A tam jakoby ty máš nějaké peníze, za co si to kupuješ, alebo jo, jo, za svoje? Jo, jo, jsem tam ujíbal každý týden, já nevím, vole, 5 pičo. Za jídlo, vole, jako za... No, a tam můžeš chodit do bufetu, který je furt otvorený? Ne, ty si jednu týdně objednáš. Okay. A tabáky, tohle, vole, pičoviny, vole, maso si můžu objednat, takový už udělaný nějaký, takže já jsem furt do pičo maso, vole, yes. Vajíčka, vole, tohle, vole, nějaký pochod. A jakože jsi to rovno menil aj na svaly, či priberal si, jakoby, že si začínal vyzerat jak já? Ne, vole, tak to vůbec, kam už se zabil, vole, ty blázen, pičo. To vůbec, kam svaly, jedině. A ty jsi už odmala, jakože onej, atletický? Od mala? No já nevím. Narodil jako shredded. No tak asi bych som nebyl prekvapený. Ne, vole, byl jsem kámo, jsem hubený, byl jsem kámo tučnej, vole, byl jsem, vole, feťák, byl jsem sportovec. OK. A jak kedy přišla tato fáza, že prostě teraz budem vysekaný a už se to nezmení? Tato fáza? Nevím, bro. Nevím, pičo. Okay. I přišla tato fáze. Ale si prostě začal makat a začal cvičím se takový několik bavit. Let, no. Cvičím několik let, baví mě to. Yes. Je to, vole, hormon štěstí. Yes. Ale vrátím se ti k té teplé story. No, let's go. Kraťasky. Kraťasky. Kraťasky, brácho. Začíná měl... troška stať, len to počúvam. Nekoukaj, vole. Ej, vole, fuj, pičo. Hey, vypíš, že to. By jsme tady měli být bez tr Takže bráško, balkon, představ si to, balkon, cvičí sluníčko, dole si lidi kopou s balónem, ty tam nemůžeš, vole, prostě, protože jsi tam, třetí, vole, patro nebo co, okay. Třetí sekce, a tam opřený o ten balkon, bráchu, bez trika, vole, tohle, říkám, aspoň se tady trošku opálím, pičo, když nic, a tam ty kraťasy, 2 měsíce starý, vole, jsou mi malý, vole, okay. Typek říká, ten starý, pičo, 45 letý. Story, balkonek, balkonek, sluníčko, romantika, svíčičko, svítí sluníčko, sluní svítičko, svítičko, výzvy mojí přívu a jste tak opřený, víš co, tohle, tam sedí ten pičo OG 45 letý, vole, narvaný pičo, tohle a Ernesto, your ass is growing. Já otočím, říkám, Jasu, I don't feel comfortable hearing that. Všichni úplně výbuch smíchu, víš, to říkám, ty pičo, tak mi tady bude chválit prdel, ne, ještě týpek. Týpek, čo bol jakoby v 30 vezeniach, asi tam chodí z nějakého důvodu. No, jasně, ale tak jenom tam chodila každý týden, vole, jeho birds a mě tam vždycky každý týden tam prcal, takže jako okay. To bylo asi to. Teď tam můžu chodit jako frajerka, či? No, on to měl na deal trošku, takže vole, on už to tam měl nějak jako vyřešený, vole, videohovory okay. A no, návštěvy a tady tyhle věci, vole, takže okay, to... A ty jsi tam mohl mať prcací návštěvu, či ne? Ne. Jedině, jako, jedině je takhle mezi klukama. No, já, tak to je klasika. No, jasně, klasicky, jak tady, vole, vlastně s Petrem. Jo, jak tady v Medlu. No. OK. Takže tak, no a vole, jsem to chtěl říct, pičo. No, takže jak to dopadlo? Pak to dopadlo? Jo, ještě s tím voláním. Tak tam vlastně nešlo volat nikomu jen na jedno číslo. A měl jsem tam toho svého Somálí. Nizího, TR a tam si by mysleli hack, jak to vojebat. Oh. On mohl volat svým bráchovi a tak říkám, pičo, jak to uděláme, vole, potřebuji zavolat Joshovi, potřebuji zavolat manažerovi, potřebuji zavolat, vole, Kundě, vole, yes. Tohle, takže říkám, pičo, tak co kdybychom udělali ten přesměrovaný hovor? Takže pičo jeho brácha, zavolali jsme bráchovi, ten se tam hodil do přesměrovaného hovoru číslo a je, a šlo to, a říkám, ty píčo. Tak vole, na telefonu třeba 2 hodiny, kámo, vole, volat všem tohle. Tak jsem tam, vole, repoval nějaký bar s Joshovi, vole, s Buchtou jsem mluvil. OK. Tohle, takže to bylo po piči, no. Akorát týpka pak vzali znovu, ty vole, dělal to furt dál a, vole, jeho brácha si šel pak sednout, no, za to. Že na to došli, jo? Takže, vole, nedělejte to, no. Alebo dělejte to rozumně, možná to preháňal, víš čo, alebo... No, možná to dělejte jako rozumně, no, jako 2 hodiny denně. No, nech se to podle mě bude dať, víš čo. OK. Keď si vlastně seděl, tak si dostával support do scény, vznikly aj trička, Free Ernesto, a jakoby všade možně si bol označovaný na story, aj keď někde jsem hral tvoj track, tak hneď prostě Free Ernesto a tak ďalej. Vedel si o tom, alebo vůbec nevěděl, co se tu děje vtedy? Brachu, vůbec jsem nevěděl. Vůbec jsem nevěděl.
Tím děkuji i tady Dmek, že jste mi dali support. Jo, my jsme si na tom robili iba promo. No, jasně, že já taky, že jo. Že to vždycky, keď je rapper vo vězení, má největší views. Tak jo, bro, však celý tohle, jakoby to album, to jenom, vole, to vězení bylo jenom promo pro to album. Jako, já jsem tam ukradl kámo, vole, v obchodě něco, vole, oni mě, vole, zebrali, že jsem vole zbyl dětka starý. Ne, asi, nakopal jsem tam ženskou v obchodě a zobrali mě. Dobrý promo tě, vole. Nevěděl jsem o tom, vůbec jsem o tom nevěděl, ale dívej, oni mě takhle. Naběhlo mi 7 fízlů do bytu tady, v Praze. Mezitím, vole, vzali, vole, moji holku, vole, ve Finsku, vzali ještě nějaký, prostě, vole, další lidi. A pičo, teď otevřeli toto, říkám, ty pičo, vole, víš co, tak oni, že já nejsem zadržen, že, vole, pohoda. Tak říkám, OK, no, a co, WhatsApp teda? Takže hledají prostě nějaký věci, tohle, říkám, OK, no, tak nějak dlouho to bude. Já úplně v klidu říkám, jako, co tak pičo, normální, vole, vlastně normální situace. Takže, vole, toto došli, vole, prohledali, vole, pičoviny. A, more, ty nevím, co jsem chtěl říct, brachu. No. A našli něco, jakože, když ti to tam prohledali, či? Brachu, našli něco, ale nic zásadního, kámo, co jsem okay. chtěl říct, brachu. No, jedeme dál, bro. Jo, s tou podporou. S tou podporou, přesně. Ještě, že tady seš, kámo. No, musí tady aj někdo trezvý sedět. To možná, brachu, žádný bonbonky dávat nebude, pičo. Když pošla po ten kreatin, brachu. No, s tou podporou, no to je jedno. Pak, vole, blablabla, za měsíc, vole, to už mě vzali. A, vole, jsem na té stanici, víš co, tohle. A oni jeden hovor. Tak jsem volal matce svojí, vole, holky. A první, co říkám, Joshua, The Mac, Free Ernesto, víš co, protože já jsem věděl, že jsem v piči, kdyby teďka už, vole, když už teď se neozvu nikomu, tak říkám, kámo, tak tu pičo, víš co, vole, support yes. aspoň, vole. Okay. Ale nevěděl jsem, co se děje, vole, vůbec. Já jsem pak mluvil až po 2 měsících, vole, s Joshuou a... No jasně. No, a pak, když jsi se to dozvěděl, nebo když jsi se vrátil a viděl si, kdo všechno tě označil. Když jsem se brachu vrátil, viděl, otevřel jsem Instagram, jsem teda jakoby... Třeba ještě tak 2 týdny jsem Instagram úplně jebal, ale viděl jsem nějaký ty vel zásadní jakoby posty, videa, yes. pičoviny. Tak mi kámo, normálně mi bracho slza, vole, ukápla, jakoby, vole, radosti, víš co, nebo štěstí. Byla nějaká show tady v Praze, víš co, lidi tam, byl tam Joshua, Elboy, vole, pomáhal ze show. Je tam nějaký tracky down nebo něco. A lidi to hypovali, tohle, říkám, pičo, hustý, kam, hustý. Že vyrostlo to, kým jsi tam bol, jo? To bych ani jakoby neřekl. Jako jak jsem se pak vrátil, tak to nějak vyrostlo, dejme tomu, jako Instagram, třeba Politr nebo něco. Okay. Ale jako zásadně nějak úplně z toho neudělal takový nějaký efekt. Jakoby. Okay. Spíš to, jakoby, vole, já jsem vyrostl. No jasné. Jo, ale tak to je aj počuť podle mě na tom albume, že vlastně aj ty témy se jakože dost venují tomu, že jsi, že jsi tam bol a že tě to jakoby, že tě to změnilo takto. A teraz jakoby chceš zarábať už legálně, alebo jakože... Proško zarábám jenom legálně. No je samozřejmě. Jsi brachu. Co trika, kukly, CDčka, párno. To je CBDčkové párno. To je CBD jakoby, párno. Je legálně. No brachu, teďka už jenom music shit, vole music shit a... Okay. Krypto jsem zainvestoval, takže... Budeš nějaké kone rady dávat aj o krypto a takto? Rady o krypto? Asi ne, bro. Ne? To nechám pro sebe. OK. A o tobě dám možná nějakou radu. Yes. Nějaký, ale neže ma poděláš. Rakpul. Jaký NFTs? A teda myslíš si teda, že teraz je vlastně hudba jediná? Tvoja, že to bude tvoj fokus, alebo jak to povedať? Určitě, kámo, určitě. A bylo to tak predtým, alebo predtým si bral hudbu jak taký side hustle, alebo že ťa to len bavilo? To nebyl ani hustle, kámo. Prostě, vole, investice, vole, kreativní nějaký, vole, vyhonění, vole. OK. Yes. Krásné kreativné vyhonění. Pak vlastně, keď jsem to počúval, tak jsem mal kreativní kamšot v ušiach. Viděl jsem. OK. A ty teda, že predtým si do toho investovala a teraz už aj z toho zarábáš, alebo jak to máš? Jo, tak teď už jako normálně se s toho sypou nějaký lové streamy, merch, shows. Tohle máme nějaký sponzory, už začínají se trošičku jakoby spolupráce ukazovat.
Spike Praha. Yes. By the way, dneska tam bude Hustle Thrust Fans. Okay. Takže... Takže doufám, že jste tam byli. Takže doufám, že jste tam byli, píčo, jestli tam nebyli. Tak, končíme. OK, a jak vlastně, lebo ty tvoríš taky celkom fakt, že tvrdý drill, čo vlastně v Čechách podle mě predtým možno Joshua z časti robil, ale mně přišlo, že vlastně tu taký člověk úplně nebol, že čisto jakoby, který by robil tento UK drill. OK. A jak jsi se k tomu dostal, alebo jak tě to vlastně začalo, že bavit, alebo něco takéto? Tak brachu, hlavně díky Joshovi taky. Ten byl vlastně první tady drillový track, mý jméno. Okay. A v té době jsme to jakoby nějak poslouchali, vole, čekovali jsme tu vlnu, co šla, nebo jako ona nešla, vole, spíš jsme ji jako přivedli my. Hey, hey. A bavilo nás, to bylo to popiči tvrdý, vole, tvrdý instrumentály, kámo, tvrdý rap, jakoby o tom, co se dělo i kolem nás, jakoby až na nějaký, vole, bodání mora a tady tohle. Ale čistě, jakoby tady ten, vole, underground shit, vole, drogy, vole, děvky, yes, prostě, vole, street shit, tak nás to bavilo, vole, a já jsem v té době vlastně, já jsem měl venku jeden track, takže další track jsem udělal hnedka, vole, Morava drill, a od té doby už jsem měl jenom čistě kamo drill. OK, a předtím si robil aj čo, treba, alebo bumbem, jsem, alebo? Předtím jsem udělal jeden track, jsem udělal grime. Grimeový. Okay, okay. Já jsem vyrůstal na grimeu, no. Grime. Že ty spočval UK už jako od začátku. Yes. Jak se k tomu jako dostal? Že většina lidí se dostane, já nevím, k Tupacovi, alebo chápeš, k nějakým jakoby velkým reperom, ale... V brachu nějak... Z Brna, brachu, Feláci, jsme to poslouchali, prostě, vole. DWE, brachu, vole. Wiley. Yes. A tyhle, brachu, Smack to jel, že jo, hodně, vole. Smack to jel hodně. No. Takže nějak tak, kámo. OK. Jako teďka jsem kámo v piči, teď kdybych mi měl říct, vole, výměnu 10 gramových artist, vole, tak už ani nevím, vole. Ale jel jsem si to hodně, no. Baseline, UK Garage a tady tyhle. Okay. Všechny věci. A Trevor, americký rap si počúval, či to vůbec jakoby tvojim ušiam nesedí? Asi ani ne, bro, no. Asi ani ne. Jako čívky v kámo, čívky v asem jel. Vole, OTF, jakoby tady tohle, ale to už je, pičo, hodně dlouho. No jasně. To už je fakt hodně dlouho. Okay. By the way, Belo, chtěl bych vás tady tímhle oficiálně vyzvat do souboje. Vyzvat vás o spolupráci. Připravuju projekt Tropical Breeze, takže buď uděláme spolupráci, nebo čekám žalobu. Pravíš, že aj keď nebude spolupráce, tak tam dáš normálně na ten album, dáš to Velo prostě, tam sa to bude volať Ernesto, Tropical Breeze. Nebrako, to bude prostě, vole, to CD bude vypadat jak ten puk, vole. Tak to... Ty piče, to byl dobrý nápad. Tak, bracho? Takže keď to někdo z Vela pozrá, myslím si, že ty už si tam mastí ruky, ty kokot. Právě, no, jako já jsem si říkal, ty bys mi k tomu mohl něco říct. Já? Jo. Jako k čemu? Tomu Velu, brachu. Myslíš, že to vyjde? Jo, na 100%. Určitě. Jo. On za strach kontaktuje. Jo, tak jo. Jo, to je jasný. Díky. A ty jsi mal svůj první track, co si kdy vydal so Senseiom. Jo. Jo? Jo. OK, a to k tomu jak přišlo? Ty pičo. K tomu jak přišlo? Já nevím, co můžu říct, co nemůžu říct, vole, píčo, tady kam, tady ty otázky jsou hodně, vole, to, hodně na hraně. No, tady není sranda, prostě. Není prdel, brácho, já jsem fakt čekal, že to bude třeba pastelky nebo voskovky. Žádné voskovky tady. Víš, nebo snowboard, brácho, odpovím pana. Brácho, tady se jde tvrdo. Je tvrdo. Kamhle, kde jsem s ním seznáme, třeba, vole, 8 let, kámo, 8 let, on jezdil do Brna, tam jsme, jakoby, měli takový mejdánky, tohle. To muselo být krásné. Bylo krásný, no. Podle mě tam jakoby, vole, jako jedna z jeho částí, vole, jako vykvetla, vole, no. Sensouga. Ale okay. Jsme měli bomby a já jsem měl nachystaný, já jsem měl třeba od 16-17 let, jsem měl bars, jakoby jsme, vole, rapovali na bitě, pičo, freestyle, vole, do grémových beatů a tak. A teraz máš kolko let? Mám 27, okay. Takže tento rok jakoby umřu, vole. Doufám. Přefetuju, brachu. Fentanylem. Yes, taká yes. Klasika. Ale taky pusím mu. Lepšie by bylo, keby tě někdo zastřelil, alebo tak. Jo, OK, nebo se zastřelím na tom fentanylu.
Tak je dobrý, no. Dobrý. A ty se budeš dívat. No, já to natočím. Máme bráško plus 50 tisíc na Hero Hero. Kameraman never dies. Takže, no, tak jsme měli tohle freestyle, neměl jsem nějaký bars, tohle, ale neměl jsem studio, víš co, ani jsem to nějak neřešil, jako. Pak přijel sensei, dali jsme, vole, jazdu jak píča, já jsem to natočil na Instagram normálně jako post, prostě píčo, vole, celá kruje v černým, a postil jsem to, brácho, a z ničeho nic, píčo, Wiley mi tam dal v ohně. Hovno. Wiley z UK, brachu, Godfather of Grime. A jak tam, se tomu dostal? Já nevím, píčo, já vůbec nevím, kámo, jestli tam dal nějaký hashtag, nebo tam bylo nějaký hashtag, že... Nebo, vole, ono byla ještě jedna stránka, ono možná ještě furt je, Global Grime. Aha. Možná to oni zazdíleli. A píčo, prostě Wiley přišel na můj profil, vyprcanej, vole, s 800 followers, dal mi tam ohně pod tady tohle, pod můj, jakoby první veřejný nějaký, vole, rap, co jsem jako zveřejnil. Okay. A píčo, říkám, ještě nějakým speedu jsem byl úplně, píči, kámo, prostě úplně, vole, kokačino. A vole, prostě jsem seděl, říkám, cože, jsem na to díval ten telefon, říkám, co, píčo, Wiley, vole, to klikal, říkám, Wiley, píčo. Crazy. Tak to ono, tak tam jsem si jako řekl, okay. Tak, vole, let's get it, vole. Jsem tak, vole, ještě ten den jsme jeli, vole, že jsem do Prahy. Jsme píčo nějaký, vole, tripy, more, toto, vole, tekutý LSD, vole. Jsme to nahráli. Jste se teleportovali do Prahy. Teleportovali, kámo, tam píčo stínový lidi, brácho, tohle všechno. Píčo, koule, vole, všechno. A teda v koláče, koláčky. A to jsme nahráli, to bylo na píču, tak jsem to pak šel ještě přenahrát jednou s Joshuou. Okay. To mě vzal do studia, vole, víceméně prvního. No. A tam to jakoby nějak vzniklo, vole. Do půl roku jsem nějak natočil klip, vole, s Maxem Mrázem první. A pod Black Sheep Cartel, vole, to vyletělo ven. A měl to jako docela hype, kámo, na to, že to byl první track, úplně, vole, out of nowhere. Mm. Tak to měl třeba 10K za den, vole. OK. To teďka, pičo, hej, to ani teďka ty klipy nemají, vole. Teďka to troška na tom YouTube upadlo, no, že vraj teda. Že vraj, no. A jsem už jenom TikTok. No, a na TikToku si, alebo používáš tam tvoje soundy? Nejsem, brachu, potřebuji TikTok manažer. Nebo nějaký marketák, social, pičo, helper. Jest, tak je to někdo pozerá, se ti určitě rád ozve. A ty jsi nakusil troška to Black Sheep Cartel, tak jak to vzniklo a jak to skončilo? Jak to vzniklo... No to bylo docela movement, já si pamätám takéto video, jak bylo teda 100 lidí, kdykoliv z někde stálo a hučalo jo, tam Black Sheep Cartel. To je spíš otázka, tak, kámo, na koukra, vole, jak to vzniklo. Tak kámo. Já, okej, okay, tak len z tvojho pohledu. Z mýho pohledu, takhle, s koukrem se taky znám dlouho, i s jeho bráchou Ickem, tohle z Brna. Hmm. Znal jsem, vole, Elboje, vole, a tak. A nějak Trila se vlastně. Hmm. A přirozeně, vole, nějak... Když jsem nahrál ten track, tak jako kluci řekli, oni dělali sice úplně jinačí hudbu. No jasně. Jakoby jinačí, vole, ten vibe, tak říkám OK, tak byla nám tvrdý shit. No, že tam aspoň bylo něco jiné na tom lidu. Jo, tak to aspoň trošku rozbijem. Takže nějak jako přirozeně jsme se toho, jakoby mě vzali mezi sebe. No a jakoby jeli jsme, no. Jeli jsme, vole, bylo to dobrý, jako bylo to hodně dobrý. Akorát pak se prostě, vole, víš co, hodně lidí, hodně hlav, hodně názorů, vole, každý chtěl nějak směřovat někam jinam, byly tam nějaký fuck-upy. Takže se to pak toho, se to pak, vole, po domluvě jsme to, jakoby to, založil CMD. Hashtag CMD. Okay. A ty si tam, jakoby do žádného konfliktu, keď to končilo, nedošel, či s někým se aj pohádal? Jako s takovým tím jedním plešatým týpkem, vole, s těma tetováníma, vole. Nevím, jestli ho znáš, vole, jaký ten plešatý, vole. Hodně je za počítačem furt, vole. Jo, ten grafik, ten nosí, ještě ten kokot. No, to zatím vůbec nečudujem. A on vlastně kvůli němu to celé vzniklo, že jo? Že no, se to celé rozpadlo. No jasně, kámo. A pak se dobili úplně totálně, kámo. No, nečudujem se. Dáme to na Hero Hero, tu bitku, jo? Bude to z takého kanclu. Keď tam bude dátum jakoby dnešní, tak se nevšimáte. A prostě se to, kámo, nějak rozpustilo, vole. Jsem na to rád, byla to nějaká etapa. Každý si jde teďka po své ose a silnější zůstanou, vole. A ty máš na albume vlastně všetkých, čo tam boli, alebo teda ty největší osobnosti, že máš tam teda Koukra, máš tam Elboja, to mi prídu teda ty největší. O, oh, sorry. Ale s Elbojom, jakoby, sorry. More, tak pičo, já jsem ti říkal, pičo,
A si to naposloucháš, bylo to album. Jo, já jsem to počúval, ale asi mi do toho něco skočilo, vole. Kámo, jsi fakt, vole, to je strašný. Počkej, nebyla tam nějaká francouzština? Byla, bracho, no. Já myslím, že každý Francouz, co tady rapuje, tak... No nemyslím, ale myslel jsem si, že to je ono, no. Popravdě. Ale to se teda ospravedlňujem. Dobrý, kámo, ať to prominu. Poprvé naposled. A ten Francouz, no takhle, mám tam Koukra, no, jedinýho takhle, byl z Black Sheep. Samozřejmě o cover se postaral One and Only. Jiskra Studios. Jiskra Studios. Gnosis. Bad B. Samozřejmě, robili jsme si srandu, že... Ano, přesně tak, to byl jenom... Počkej, máš tam toho Francouza je napísaného? Ne, kámo, já jsem to... No právě, tak preto jsem, vole, chápeš? Idiote. Ne, kámo, nenapsal jsem tam, jediný hosta jsem tam nenapsal, vole, nechal jsem to vytisknout, vole, a... Tak na YouTube Music možná nebolo, alebo niečo. No to je jedno, vole. To je jedno, kámo, Francouz jak Francouz. Je. Comment ça va? Nime, dime, dime, dipa. No, bracho, tak jediný Francouz je tam Rony. Můj chábr. Tady, vole, česko-francouzský Habibi. Okay. Everything legal here. A zase teda s Elbem nemáš dobrý vzťah. Dobrý, s Elbem mám, vole, výborný vzťah. Já? Jo, bracho. Okay, okay. Dneska dojel z Tajska. Právě ještě tady to, ještě tady, vole, finishnem, tak jdeme dělat nějaký Elbojoviny. Okej, okay, okej. Okay. Tak prečo teda není na albume, keď ste feláci? Bracho, myslíš, že na albumu bude každý felák, vole, jako, nebo? Okej. Tak nevím, nesedl tam žádný track, prostě tohle. Máme něco nahraný, máme nahraný tracky, udělali jsme spolu, vole, píšou piču, na, co máme, vole, já, Joshua, Elboy a právě tady ten Francouz, o kterým okay, nevíš, okay. Vole. Tak, další tracky budou s Elboyem, určitě. Okej, okay. A tak teraz bude zápas, kde vlastně bude tvoj kamarád Icko a tvoj kamarád Elboy. Tak poď spraviť nejaký rozbor tohto zápasu. Bude to, myslím, Bernacle MMA? Bude to Bernacle Thai Box. Bernacle Thai Box. Okay. Bernacle Taekwondo. Karate, vole, bez trenek, pičo. Barefoot Taekwondo. Barefoot, vole. Knuckle, pičo, arm wrestle. No, rozbor. No. Že vyhraje ten lepší, kámo. Analýzu musíš nějakou spravit. Analýzu. Tak ty jsi trénoval s obidvomi? Jsem oboma trénoval jako tak lehce, oni si trénují hlavně každý sám. Nebo teď byl na kempu, že, v Tajsku. Jisko byl taky na kempu, je v Chorvatsku. Že kluci trénujou, jedou a přijívají, lepší vyhraje. No dobré, ale stojím máme... Za oboma, vole, nemám to tak, že fandím jednomu nebo druhýmu. Lenže máme tu 20k, které treba teraz vložit na jedného. Ty mrtvý. Takže keby si chcel, jakoby, na koho by si to dal prostě, keby jdeš sázet? Je, bráko, já jsem říkal jednu věc. Počkám, až si oni, až víš co, si za zápasí a pak je vyzvu oba dva. Pak jim to predvedí. Sadím 20k na sebe. Okay, akože by si šel proti ním obidvom naraz, alebo že by se striedali? Alebo jak bys to viděl? Jako jedno kolo by se střídali a jedno kolo by šli naraz. A dal bys to, jo? Ne, jsem piču, more. A tak ty si celkom jako, že... Já bych nešel asi zápas. Nebo jako, nevím, bracho, give me the bag and však, money talk. Však bag bude. Tak samozřejmě tím, jak rastě tvoje music, tak tím bude rastě tvoja cena v nějakom jakoby zápase. Ale tak přijde mi, že ty to máš největší formu a celkovo najviac jakoby to riešiš nějaké fighty a takto, takže... Dávalo by to zmysel, že by si nějaký zápas mal, ne? Jasně, bracho, stay active. Určitě. Jakože mám to v hlavě, vole, akorát nevím, jestli se chci spojovat úplně zatím jakoby s nějakýma organizacema. To je normálně do Red Faceu, ne? Do Red Faceu? Jasný. Tak možná s nějakou tu kurvou, že bych jí platil po prdeli. A ona těma. Je, bracho. Jak víš, jak ve Finsku. You have nice ass, Ernesto. No. A to by tě vypla. To mě vyplá, jo. Bych se nechal vypnout. Kdyby na sebe, bych sadil proti sobě. Vole. Keby ti strčila prst do ryti, to by ti vadilo, či s tím si pohodě? Bracho, ty s tím máš problém, vole. Já s tím nemám problém. Ty s tím máš problém. Já jsem, vole. Já jsem to slyšel, vole. Jo. Že ty tam máš rád, vole, i takhle, 2, 3, 4. Celou pest, bracho. Celou pest. Jsi máš celkom velkou. To je jasný, brach. Ale to roztěhneme, nic se nebojí. Prst do ryti, bračku, asi ne, no. OK.
Ani ľahký rimink? Ľahký rimink? Záleží od koho? Tak od nejakej supermodelky. Ale jako fakt... Jo, tak můžeme lízat prdel všechny kurvy, vole, jako. Yes. Ej, hej, tři, vole. Aj spolu ve zní. Spolu ve zní, bracho. Čak ty, o tom se vytváří dva nejbližší pouta. Čo tady ten stůl, brach, máte zasranej, vole. Okay, a ty si mal nejaký, že amatérský zápas, alebo niečo takéto, či ne, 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 ty ne. Si úplne akoby bezzápasový. Ja som bezzápasový, brach, žiadny. A ako trénuješ už dlho bojové športy, či ty si predtým bol čisto posilka? Či jak to máš? Ja trénujú kam tak průběžne, no. Průběžne. Pár let, vole, akoby měsíců, vole, vždycky chvilku jo, chvilku ne. Hlavne ako gym, ale ty co snažím, vole, sorry, vole, pražská rýma, vole. Mm-hmm. ale Kevin ťa celkom oné, porazil na tom. Kevin, ten tlustý kokot? No. Ten ti tam celkom dal tu backfoot a nevedel si, nevedel si, jak na to reagovať moc. To ne, to mě překvapilo, no. Mm-hmm. To si ešte musím vyřídiť, vole, s tým, s Nikosem, vole. No, Nikosem, tak nie sa toho. Ten to dojebal pekne, vole. Nikos? Mm. On to natočil? Ne, brašku, ten to pak říkal, vole, v news, vole, že mě porazil, pičo. Tak ho vyzvi do kleše, Nikose, on teraz má veľa výzev. Ja ho vyzvu, vole, vyzývam tě, pičo, do kleše tady před tím před Megem, vole. Yes. Dojdi, zavolej mu hned, pičo. Tak jo, ne, radšej ne, ja sa o ňo bojím. Jo. On už má toho teraz, akože veľa, už po ňom ide jeden týpek, hen tam judista, víš čo. Ja cítim, vole, přítelové, ne? No, nejaký ty dvaja, ne, homosexuáli. Jo, jasne. Čo sú vyzerajú dvojičky. Ale ne, to sú vlastne Island Boys. Island Boys. A čo hovoríš na to, že oni začali akoby, oni sú vlastne bratia, že jo, dvojičky a začali spolu robiť OnlyFans. Pičo, let's get it, vole. Let's get the bag. Let's get the bag, vole. Suck your balls, Rimin. Nevím, kámo, nevím, já jsem to neviděl ještě. Ty si to platíš, že? A tak pozrel jsem něco, pohodil jsem, no. Předtím, než jsem sem išiel. Klasický, vole. Jsi takový honič, vole. Jo. Honílek. Honimír. Honimír. Já jsem slyšel právě nějaký ty. A počkám, až ty na mě tady, až vole, mě nasereš trošku, vole, tak... Tak vytěhneš moje honíčce. Nějaký tvoje honící video, vole. Top. Máš? Hm? No, to mají všichni. Ty trénuješ aj s Kalinom? Jo, s Kalinem občas trénujem, no, v Brně. A co? Já nevím, že bude nějaký společný track, alebo něco. Společný track? Uvidíme, jak si to sedne. To by mohlo být fajn. Každopádne. Mohlo byť fajn, no. Eastern Block, vlastne to sme už troška nakusli, ale čo ty hovoríš na európsku nejakú drillovú scénu? Sleduješ to? Myslíš, že by sa mala nejak spájať? Alebo určite, brachu by sa to mělo spojovať práve. Přijde mi, že ten drill, akoby v dnešní době, nebo tak, jak je, tak je to vlastne první žánr, pičo, ve kterým sa to takhle akoby spojuje, vole. Hmm. Až tak, vole, moc. Akoby, vole, počínají být nějakým, vole, Eurovision, vole, Tudela Centrasi a tady tyhle, jakoby, tracky, tak to vidím sám, že vlastně, jakoby, na těch drillových beatech to prostě do sebe, kámo, sedí, ty, vole, inačí země. Yes. A myslím, je to dobré v každém jazyku, ten drill, alebo ještě jsem nepočul, v jakém jazyku změna piču. Hm? Nebo? Možná slovensky, no. To bolo lacné. To bol lacný vtípek, vole. No, však pracho, tady není nic drahýho dneska. Len tvoj grill. Yes. Koľko stali? Oboje dvoje. Uh-huh. Mám 16 zubů. Pak nám bude někdo půla, bracho, když to řeknu, vole. Já se s tím nemůžu být, vole. Jaj? A to máš jak chránič. Ne. To je spíš jak, vole... A nebolí tě to? Máš 8-8? 8-8, no. A nebolí to? Máš jich jakoby... Mám to v pohodě. No. Oni jak možná jak jsou aj jakoby prázdné, tak... Ne, to je úplně jedno, vole. Asi, vole, teda. Stejně jakoby to cítíš hlavně zevnitř. Takže to. Mám 16 zubů, vole, 104,5, takže, vole, do the mess. Yeah, I will. No, ty používáš aj nejaké takto anglické slovíčka a tak? Třeba napadlo ti niekedy, že urobiť, že celý anglický track, alebo... Prachu, měl jsem nějaký hooky, anglický, nějaký bars, ale myslím si, jako, že
jsem na to ještě byl ready. Okay. Nemám, ne, nejdu to tak jakoby... A keby bylo nějaké international collabo, přesně, tak bys tam možno zkusil, tam dám kámo klasickou češtinu. Češtinu bráku s moravštinou. Dívej, dám ti na výběr. Jižní Morava nebo Jižní Amerika? Tak jakože asi Jižní Morava. Jo. Amerika má zase tak neto. Jasně, jo. Ty bys to vybral? Tak prachu, já jsem z Jižní Moravy, co to je za otázku, pičo, vole. Tak já nevím. Jakože někoho láká Jižní Amerika, tak tam... Já vím, tak prašku, Jižní Amerika máš kokain a Jižní Morava je perník, vole. Aha, tak to na tímto. Takže ty už jsi jasný. Vole. Perník lepší, vole, to máš efektivnější, méně to stojí, bracho, jakože reálně. Produktivní, vole, na tom, bracho. O čo sa bavíme, víš, jo. Teda v tom Eastern bloku máte. V čem? Eastern blok. Co to je? Nějaká tvoja krum? No, že kdo tam vlastně je členom, alebo jaké krajiny zastupujete? Zastupujeme Eastern blok, tak je vlastně spojení Čechomoravia, Čechy Morava, Polsko. Z Polska je tam hlavní zástupce Spolka ZO, což je jakoby crew z Varšavy, z Polska. Pak tam máme Maďarsko, tam je hlavní zástupce OTL, což je velká crew Maďarů, no asi bude 20 členů. Mám tam Bulharsko, takže shoutout 99 Squad, CMD Spot, 99 Squad, CMD Spot, 99 Squad, CMD Spot. 99. Squad. CMD. Spot. OK. .com. A pak tam jsou Slováci, no. 17 Club. Jo? OK, to jsou ti Košičani. To jsou Košičani. A ty jsi spoznal tam? Ty jsme se spoznali vlastně přes Eldu. OK. Přes mýho manažera. Mega Belda. A oni drillují, jo? Jedou spíš kámo trap. OK. Nemají nějaký drillový track. Ale teď máme právě připravený jeden videoklip, který bude vycházet, vole, třeba do 2-3 týdnů. A jsme tam my, CMD a Joshua, Košičania, 17 Club a Maďaři, 3. OK, cool. Takže vlastně Eastern Block jsou tady tyhle země, 5 zemí nebo kolik. Yes. A do toho jakoby řešíme, ještě řešíme, jsem v kontaktu s nějakými Albáncema. Nice. Big up Everest Indian restaurant. Cítit, no. Spicy burp. A řešíme ještě teďka... Čo jsi si dal v tom Evereste? Už... Takže bracho, nezajímá ti Eastern Block. Moc ne. Týkám na salu, alebo Lambrogan Josh. Ale maďarský guláš, pičo. A polský, vole, pšonky. Dal jsem si, vole, chicken butter a takovou zeleninku, vole, v tom, v omáčce a sír ve špenátu. Rýžu či kuřecí polívku. Či vůbec? Rýžu či nán, už jsme u těch otázek, takže vana nebo pičo, lyže a rýže nebo nán, vole. Vana nebo lyže, čo? Pastelky nebo voskovky, pičo. Kočky na psi. Rýže nebo nan je dobrá, jakoby, ale to je otázka. Tak hádej, vole. Rýže, lebo je sportovnější. Přesně tak. Yes. Já bych si dal nan, lebo je jakoby tlstější. Yes. Přesně tak. No, pojďte se k Eastern bloku, že Albáncov tam teraz řešíš? Budem tak skákat, jo, z 8. Jo. OK. Skákání. Do všech tém. Rečí. Dobrý, to mám rád. ADHD, bracho. Tomu ver. Jo, teďka řešíme, teď jsem v kontaktu s Albáncema, se Srbama, s jednou zpěvačkou ze Srbska, okay. S Italem jedním. A ty jsi CEO? Alebo kdo je vedoucí? CEO, jakoby to Eastern Block? Mm-hmm. Bracho, CEO? Tak CEO, vole, je převážně Elda, okay. Sebastian z Maďarska, Crazy German. Ty kamasala, brach. A z Polska, vole. A rýže. A zeleninka. To mě z tebe blbě už. Neboj se, už teraz to pojede, už budu ľahké otázky. No, takže tak, CEO, jako bychom tady, vole, z Česka, Maďarsko, Polsko hlavně. OK. Ostatní země, vole, tak jako přisrali. Přisrali klasicky. Přisrali. No, jasné. Dobré, tak vy budete také, vole, taký Wu-Tang celoevropský. Jsem to, jakoby, je takhle... Bylo by to cool, no. European shit.
Francouzima jsme ještě v kontaktu, z UK taky samozřejmě. Yes. Takže pičo, dostaneme to kámo, dostaneme Čekomoravia na mapu, vole. Yes. Trust. Chceš ještě s někým spolupracovat z Česka? Jako v životě? No, no ne, či je tam nějaké teda rozměno, čo tě baví, s kým by si chcel feedit, alebo že... Nemám kam asi nějaký jako, vole, dream feed, ale samozřejmě rád udělám spolupráci jakoby s tou špičkou, co tady je. Teď už jako postupně, víš co, už se to začíná jak rozrůstat, kámo, jsem aktiv, tohle. Lidi se ozývají, lidi ví, ví co, rapper živí. A je to otázka času. Takže tak, když si to sedne, víš co, nechci nic na sílu, jakoby, že vole, se mi ozve, vole, někdo, kdo má, vole, větší sledovanost, nebo tak, nebo něco, že bych, jakoby, vole, říkal, vole, let's go, vole. A pak chci, aby to mělo nějakou organickou prostě, organickou chemii, bracho. Yes. Tak ty si se třeba, keď si někde na festivale, alebo takto, tak si taky sociální typ, že se rád bavíš s každým a zoznamuješ se. Já jsem hodně sociální. Sociopat. Jo, jsi? Sociopat? Nevím, co je sociopat. No je taky troška psychopat. Jo, tak asi jo, no. Asi jo, pičo. Myslíš si, že ne? Bol jsi někdy takto, že u psychologičky, nebo něče takéto? Teď se tak cítím trochu. No, jakoby, jo. Si robím licenci teraz. Jo, tady. No. To je na mě. Na tebe, na bývalých feťákoch si to robím. No. Yes. A na, píš, a na budoucích, vole... Hvězdách. Yes. Nebyl tak. Jsem brachu nikdy u psychologa, vole. Okay. Tak nechci, vole. Já jsem svůj vlastní psycholog. A keď si byl malý, trváš, že v škole si nemal problémy, alebo tak to, kvůli ADHD, alebo tak? Já nevím, jestli mám ADHD, vole. Nevíš? Já mám akorát CMD. OK. A to je čo za chorobu? To je, bráško, jako vle, choroba pičo, vole, vícecennosti. Jak se to prejavuje? Hashtag CMD. OK. A se reťa někdo trebárs z české scény? Že by si fakt takový nechcel mám to v piči, vole. Byl jsem dřív takový, hodně, vole, neposloucháš Graham, pičo, jsi, vole, buzerant. OK. Tohle, vole, ne, co pičo nahrál, kdo nahrál do drillu, kdo nahrál do drillu, vole, jsme to, kámo, čekovali, pičo, jak tady ten buzerant může nahrávat do drillu, vole, chápeš? Když to neřeším. OK. Řeším, kámo, chci dělat music, vole, chci, ať mě to baví, chci, ať, vole... Ať to dělá. Ať to dělá, samozřejmě, vole, ale cesta je cíl, kámo, takže tak, vole. OK. A čo, jakoby, prečo, čo ťa zmenilo? To sa stalo v tom väzení, alebo už predtým nejak, že si prestal Parno. Parno ma zmenilo k lepšímu. A co mi zmenilo, ako? Jak to myslíš? No, že predtým si bol viac nasratý, alebo to, a teraz... Som asi, vole, bych to vole ve svoje, ako, zlatá klec. Ne, tak byl, nevím, bráško, nevím. Nevím tady tohle, vole. Teď jsem brachu otevřený všemu po tom vězení. Ale tak otvorilo ti to a je v takovýchto věcí. OK, OK. A čo hovoríš na nějaké mladé talenty z Moravie? Máte tam něco? Mladé talenty? Upřímně ti řeknu, že já teď momentálně, když jsem dělal tenhle projekt, bude vlastně vycházet ještě deluxe verze, okay. Nebo jakoby druhá kapitola. Druhá kapitola, Year of the Eagle Edition, bude tam další 10 tracků. OK, to je dost. Do toho pracujeme s Joshou na CMD albu prvním, Global Warning. Nice. A do toho mám nahraný album ještě s Freezem, takže teďka poslouchám pičo jenom mix, master, vole, beaty a víc mě jakoby nezajímá moc, co se jako děje okolo. OK. Nemám na to vůbec, vole, chuť ani jako... A budou tam nějaké, asi jo, ale... budou tam nějaké feety na Deluxe, nějaké extra? Na tom Deluxe určitě budou feety. Připravu track s Robinem Tentem z Brna, Shoutout Robin Tent, okay. Brněnský rider. A bude tam víc featů, možná tam budou nějaký větší jména, tohle, to nechám to na osudu. Okay. Nechci ještě prozrazovat něco, co není, vole, jasné. Ready. Ještě to není nahraté, jo? Ještě to není nahraný všechno. Okay. Něco je, mám třeba půlku o tobou. Okay. Tak. A vole, mladý talenty, nevím kámo, mladý talent, kdo je, co je. To je v Brně, Esposito, FNL, s nimi si předtím mají... Jo, s těma už, jakoby ne to, nejsme, vole, moc v kontaktu. Okay. Takže tak.
OK. A s rychlými klukami, okrem Kalina, se s někým bavíš, alebo? Tak známe se s rychlýma klukama. S Kalinem se známe třeba taky 6 let. A teď jsme to tak jako oprášili, no. Oprášili jsme ten, to přátelství těma tréninkama hodně a tak. Hlavně jak jsem se vrátil z toho Finska, tak jsem šel zpátky do Brna, abych byl u rodiny blízko a tak, okay. Víš co, protože si vole, babičky, vole, umírají, vole, tohle všechno, víš co. A tam jsem si uvědomil v tom jailu, že říkám, ty pičo, co kdyby mi teďka, vole, zemřela babička, víš co. A nemůžu být ani na pohřbu, vole, nemůžu být dět tohle. Tak jsem se právě takhle rozhodl, vole, že budu tam, jsem tam být jakoby low-key, nikdo o mě neví, vole, kdy jsem kde. A tak je tam vidíš tímito grills na ulicu, tak úplně nejsi low-key Brňák asi. Tak se neusmívám, víš. A ty si od těla odišel jak nevinný. Já jsem odišel, ne, bro, já jsem odišel s podmínkou a teď tam je na mě zatýkač, vole. Teď tam je na tebe zatýkač? Teď tam na mě zatýkač, no. Takže keby tam dojdeš, tak keď tam dojdu, tak jo. Ale za čo? Prečo? Ještě něčeho se skrz bylo nějaký imigrační věci a skrz to, že jsem se tam měl jakoby řídit ještě nějaký, vole, jakoby papíry. Ok, nějaká, ale naposledy, nějaká byrokracie. Naposledy, když jsem šel vyřídit papíry, tak už jsem se nevrátil, vole. Takže píču, nějaký papíry mrdám, vole. Yes. Nepošlu e-mailem. Takže píču, tam je zatykač a to mám jako ještě, vole, to mám takový, vole, domotaný a to mám ještě byt pronajetý, ten pronajím mám dál, jo, tohle, takže tam prostě furt tam mám jako nějaký závazky, vole, a je to teďka složitý, no. Nemůžu tam letět, nemůžu to, nebo jako můžu tam letět, ale zoberu tě. No. Musíš jít na lodi, brácho, normálně. Asi jo, ne. Zavisluješ tak troška. Z Estonska, bráško, vole. Občanka chábra, jedeš. No a tak to je na piču, že tam máš žádné zatýkače. A myslíš, že pre těba zase dojdu, alebo ne, to není to teraz také vážné? Ne, nedojdou. Nebo jako, myslím si, že nedojdou, věřím tomu. Dobré, a z toho čo jsi teda bylo obžalovaný, můžeme se o tom bavit, či ne? Jako krajově se o tom můžeme bavit, no. Ještě okay. To není úplně uzavřený všechno, vole. Okay. A z čeho jsi byl obviněný? Trošku bylo to kuplířství. Okay. Jako human trafficking? No, jakoby human trafficking a woman trafficking. Kuplířství, vole. Ale víš co, bylo to takový, vole, štěstí v neštěstí. Díky tomuhle jsem se uklidnil a tady z tohohle jakoby bídu s podmínkou nejspíš, jako máš tam, když máš do 2 let trest, tak dostaneš podmínku s tím, že ještě z toho možná, vole, vysoudím nějaký love skrz jakoby kariéru, vole, to píčový, co, vole. Že jsi tam nemal, jakoby, že jsi tam nepravom seděl nebo něco? No jasně, dejme tomu. Ok. Musíš to zahrát, psychický poruchy a tak, chápeš? No jasně. Myslím kvůli tomu, tak to ani nemusíš hrát? No, to je dobré. Nemusím hrát. Já jsem se stal sociopatom, odkedy chodil to vyšel. Tak musím teď hrát takový prášky bombony, víš, vole, a přes něco, vole, to našlehat. OK. Takže jako jo, to dopadlo to jakoby, vole, dej mi tomu dobře, no. OK. Minimálně mi to dal ten drive do music. Teď prostě mám kámo Tunnel Vision, vole, a zajímá mě jenom tohle a gym. Yes. A to si normálně musel chodit aj na soud a takto? Jo. Já jsem tam měl, vole, pak domácí vězení, vole, ještě třeba 5 měsíců. Vole. A, okay. Já jsem se mohl vrátit až někdy, vole, v prosinci, vole, minulý rok. Aha. Od června. Takže to ono. Jsem musel každý hlásit, vole, každý 3 dny nebo kolik. A pak tam jsi mal na nohe tu onu? Ne, ale tam chodili to ono. Kontrolovat, právě jsem měl pak jeden fuck up. Jsem tam požral jednou, piču, ve 2 ráno, vole, někde kousek od baráku. Aha. A šli tam 2 týpci po ulici, víš co, a někdo na mě něco řekl, piču, a říkám, piču, what, vole, co, piču, buzerant, vole, jsem dal facku, piču, víš co, týpek úplně komácem spadl, vole, a druhý poměšel, tak jsem dal taky facku, ty piču, vole, oba dva, vole, vstali, kámo, začali volat Benga, víš co. Ah, ty piču, vole, Benga tam byli asi za minutu, vole, víš co, takže mi to vysvětlovali, vole, říkám, sorry, I don't have so much love for pro buzeranty prostě, víš co, takže oni jakoby na mě zkoušeli nějaký ty, víš co, jakoby byli dotěrní tohleto, tak jsem tam jako vysvětloval, že si vzal tu občanku, piču, úplně ještě dolámanou nějakou a you should be home now. Říkám, yeah, I live here, mi dal tu občanku, I do. A jsi byl fakt kusok nějak? Že jo, jakoby byl jsem třeba 300 metrů od baráku, okay, ale jako... Ale keby byli kokotí, tak no, jasně. Jsi byl v piči. Ještě jakoby, vole, alkohol, pičoviny, tohle.
Jakoby napadení dvou lidí, že? Prefackáš dvou gejů. No, píču buzeranti, dáme, ty se na mě bacha, vole. Co to máš? Co to máš za bombonky? Trošku mám dobrý bombonek, v tom taková látka, vole. Které si mám teda dať, alebo čo? Vyber si, kámo, to je ruleta. To je moravská ruleta. Ty si daj něco, já si dám to isté. Tak já ti to odkusním. To si dal tak čtvrť. On si skoro nič nedá, vole, fake. No, to je, víš, aj v téhle půlce držíš ta Jižní Amerika, tohle je ta Jižní Morava, vole. To je fake. Kámo, já jsem se už nějaký divnej. No, jaký mě to nějak dal, vole. 210 baby mamas, 210 baby mamas. Ty čtyři časa mnou odišli na hotel? Ne, myslím, ta jedna hnusná, vole, pičo. Zakrstla. Ty debilku to mám, vole. Tak jsem mu dal páku, víš co, na konec, vole. Páku na péro. Tak já můžu shodit za tři dny, vole, třeba 5 kilo, vole. Jo? A bez pánku. Jo, zazvání je, vole, dobrá věc. Měl bys to taky zkusit, pičo. Se smažkama a... To je tvoj kamarád. Venku, vole, někdo štěkl pes, brachu, já jsem myslel, že mi jdou do bytu ze psem, vole, tam piču, někdo zazvonil vedlejší vchod, já jsem myslel, brachu, že jdou za mnou, jo, byl v píči úplně. Říkám nic, já jdu, vole, na pohotovost. Jdu na pohotovost, udali mi rentgen a řekl mi, že jsme skřípli sval mezi žebrama. takže já jsem mále, vole... Takže žena ledvina. Ne. Opět, já nemůžu ani chcát, kam. Takže jak jsem vyšel, opět, já jsem zdravý. Čo je jakoby nejhorší droga, která jakoby ničí tuto společnost podle teba? Ne, když jenom na show, tak vole, já se sebou beru tvarohy, vole. Jo? Jo, beru se sebou, no. Protein se sebou beru vločky a někdy ještě chalky nějaký se beru sebou, pičo, za země Joshua, vole, sil do země nechápu, kámo, já mám tašku sebou. Ty máš všetko sáčko. Já mám jenom žrávlo, pičo. Víš, mančíc, nemáš, že chuť jakoby na burger nebo nějaký jakoby fakt prostě našlapané? Když se nahulím brachu, tak někdy jo, ale furt to mám nějak jako v hlavě srovnaný, že nemůžeš. Že si to, ne, nemůžu, já si to prostě nedám, vole. Že může to je sračka, vole. A v tom krypte si je něco jakoby dojebal, alebo darí se ti? Já jsem dojebal hodně, já jsem dojebal, pičo. Projebal třeba tak, pičo, 500k, vole, v tom. Pičo nakoupil, vole, NFT z takový opičky. Jo. Vydělávali, kámo, každý den mi vydělávali, vole, nějaký ty. Ale nepredal si jich včas. Ne, dobře. Protože jsem bráško šel tak, vole, a volal, vole, jakoby tchýní, vole, nebo co to bylo, vole. BTC, 15 tisíc, vole, ETH, 1,9 tisíc, vole, ta z toho byla, ta úplně brečela, vole, ta úplně brečela, úplně ta, já už to tady tohle nemůžu, ty vaše zkratky, prostě, víš co, úplně říkám, promiň, no. Co má to 100% skill, nějaký taky to, the concentrated power of will. Power of will, jo, pičo, to je ono. Před policajtami si utíkal cez balkon. Co to bylo za situaci? Jsem se lehl pod postel, tohle pičo, už vole byli v druhý pokoj, tohle pak šli tam, brachu, jsem se zvedl, vole. A ty jsi si pomohl nějakými někdy steroidmi alebo něčím takýmto? Božka, mám rád všechny zakázané látky. O tom se můžeme bavit, či? Můžeme se o tom bavit. Když dáš pičo něco, co bys dělat neměl, brachu, tak ty to vytáhnou more ze všech těch aplikací, vole. Myslíš? Vím. Vytáhli, jo, něco. Vím, jako. Brachu, no. Takže tak. Kudy je tady Tinder, vole? Kam ty tady máš Tinder, vole? Už ti vrátil ten týpek z auta, čo dostával facky? Čo ti dlžil 3 roky peniaze, či jak to bylo? Trochu vrátil mi něco, ale... Pičo, dostane ještě? Ještě vole. Dostane? Pomůžeš někomu, vole, s lobama? Jo, keďže ty jsi mu jich pojíčal, jakože on jich na něco potřeboval. Já nevím, jak to... No, brachu, prostě, vole, potřebu... Půjčil jsem mu lobe a měl mi je vrátit, brachu, měl je zdvojnásobit a... Vrátit brašku a nevrátil, no. Co ti na to mám říct, pičo? Stál jsem, bych víčo, jsem strávil, vole, dlouhý čas pod jeho barákem, brachu, jsem volal s jeho babičkou, more. Jestli máš gest, dostáváš facky, ne, pičo, až ti to roztrhám, more. Já jsem byl zlej, vole, teďka, on si to ještě pamatuje, sestra, ty mi to říkala právě, ty jsi mě strašil s tou maskou čerta. A já říkám, ne, to jsem nedělal, nebo ty jsi mě strašila, ta halza nohy a tak. Ale promiň, no, tak tady máš to. Tady máš syn, jo. Kuklu. Nemáš kuklu, říkám já. Brachu, Tyler byl, vole, u mých kámo začátků, brachu. No. A Tyler, kámo, ten slyšel poprvé v černém, vole. V černém, brachu, dával mi shoutout, vole. Tam pičo větej, brachu, na posteli tam ležel, kámo, bude s... Polomrtvý. S tou ještě jeho, vole, čik, vole. Ej, ty buzerante, pičo. Říkal jsem ti, že mi nikdo nebude volat, pičo, teď, protože teď jsem na rozhovoru, vole, v The Mac, vole.
to je ten taxikár pravděpodobně. Kámo, takže okamžitě jste domluv, pičo.